Tak trošku ze spoštění jsme tady u finále mýho mistrovství světa v NHL 15. A bude to souboj mezi Českou republikou a Kanadou. To znamená, stejně jako v skutečnosti se tady dostala Kanada do finále našeho turnaje. My jsme byli tady trošinku úspěšnější než v reálu. Každopádně bude to velmi těžký souboj. Jestli jste sledovali tuhle moji sérii, tak víte, že jsme s Kanadou hráli už ve skupině, prohráli jsme 0-4. A pokud chceme tady pomýšlet na zlatou medaili, musíme předvíst ještě o dost lepší výkon. Vidíte, že v brance je Ondřej Pavelec. Vyslechl jsem vaše přání. Chtěli jste tam Pavelce, byť ty jeho výkony tady na tom mým turnaji nejsou úplně oslivní. A v brance Kanady Mike Smith, který má výtečnou úspěšnost a průměr 1,5 gólu na zápas. To je hodně dobrý. Takže můžeme do sestřihu tohohle zápasu. Tady byla první šance v druhé minutě a Sidney Crosby takhle otevřel skóre tohohle utkání střelou skoro od modré čáry. Pavelec měl nejspíš trošku zakrytý výhled. Myslím si, že úplně přesně neviděl tu střelu, no a pustil ji tedy za svoje záda. Krásně to Sidney Crosby samozřejmě vymyslel. Je to velmi kvalitní střelec, takže podívejte se. Propadlo to tam. Takže tohle nebyl úplně dobrý začátek utkání. Nicméně náš tým opravdu hnal dopředu tribuny a fanoušci, no a Jakub Voráček takhle odpověděl hned v nějaký čtvrtý minutě a rychle a hbitě jsme vyrovnali na 1-1. Měl jsem velkou radost tady, že jsme se udrželi ve hře, že jsme nezačali zmatkovat, neotevřeli jsme zbytečně obranu. No a stejně tak jako přichvukou Sidney Crosby, tak i teď Jakub Voráček ukázal svý střelecký kvality a krásně tu střelu umístil ze záda Mike'a Smitha. Takže 1-1 a zápas tedy mohl začínat, jak se říká, od začátku. Pak jsme hráli v oslabení, nicméně podívejte se, Červenka se takhle dostal do úniku, bohužel nedokázal ten blafák zakončit a nedáš, dostaneš, takže hned v tom samém oslabení se krásně uvolnil Taylor Hall a otyčku využívá přesilovku za Kanadu a zvyšuje na 2-1. Škoda, že jsem s tím Romanem Červenkou nedokázal tu šanci předtím využít, protože tady ten gol mě pak mrzel. Taylor Hall to tam udělal krásně, objel si jedno z našich obránců, obhodil. Udělal si místo před brankou a měl tam prostor k zakončení vedle nebo pod vyrážečkou brankáře Ondry Pavelce. Takže Kanada tady ukázala svoji sílu v přesilovkách. Já jsem se snažil hrát čistě, bohužel ne, vždycky se mi to dařilo. Každopádně podívejte se, teď se prosadil Tomáš Hertl. Odpověděl opět na ten druhý kanadský gol a opět jsme vyrovnali v nějaký 13. minutě první třetiny. A vrátili jsme se opět do zápasu a Kanada byla trošku zoufalá, protože na tohle nebyla zvyklá v turnaji. Přece jenom málo který soupeř s ní držel krok a my jsme v té první třetině to rozhodně dokázali. A teď to byl Tomáš Hertl, který krásně zamířil. Teď Mike Smith si trošinku mohl sypat popel na hlavu, přece jenom tady to nebyla prudká střela, ale byla přesná. Takže Tomáš Hertl se prosadil v důležitém momentě finálového zápasu. No a těsně před koncem první třetiny jsme dostali od Dishane takhle gól do šatny. Zase to za brankou vymyslel Taylor Hall. Taylor Hall odehrál tenhle zápas výtečně a byl to myslím, že jeho druhý bod v tomhle utkání a Matt Dishane se tou střelou nemýlil. Podívejte se na to, jak krásně tohle z první trefil. No a Ondra Pavelec, nevím, žádný jistý zákroky v tomhle zápase a tím se předvádí. Takže páni, tady to byla spíš chyba obránců, tam si nikdo tu přihrávku Lidy nepohlídal. Takže do šaten v první třetině jsme šli za stavu 2-3. Kanada začala z hurta v druhé třetině a takhle Sidney Crosby pálil a Tyler Seguin před brankářem Pavelcem tečoval tu střelu a Kanada už vedla o dva góly. Tyler Seguin odvedl velký kus práce při tomhle gólu a opět Taylor Hall měl jednu z asistencí, takže už třetí bod. Opravdu a Sidney Crosby krásně to napálil. Tyler Seguin tečoval, opravdu kombinace tohle útoku byla hodně dobrá. No a začalo nám trošinku téct do bod, přece jenom dva góly prodávat s Kanadou, to už není úplně standard core v téhle sestavě. Kanada tady poslala stejně jako ve skutečnosti velmi silnou sestavu. No a Kanada nás tlačila dál, takhle Eberle měl šanci, ještě Nathan MacKinnon se pokoušel o dorážku, naštěstí Pavelec byl jistý. Tady Jagrovala jinam měla velkou šanci, Jagr takhle pálil, ale brankář se vyráží. Pak tady byla krásná solová akce Tyler Seguina, který sám proháčkoval naší obranu, naštěstí zakončil mimo a Jaromír Jágr takhle připravil pro Jakuba Klepiše nádherný gól, jeden z nejhezčích na tomhle našem turnaji a dali jsme kontaktní důležitý gól na 3-4 a tohle byla opravdu lahutka. Jaromír Jágr se dostal od úniku, počkal si na ten okamžik, Jakub Klepiš si krásně najel k bráně do té ideální pozice a brankář Smith neměl sebe menší šanci, tady to byla opravdu ukázková
akce, jak tuhle, jak přečíslení 2 na 1 využít. Takže byli jste zpátky ve hře. Nicméně Kanada opravdu tlačila pořád dál a tadyhle Jordan Eberle opět dal Kanadě dvougólový vedení. Když Nathan MacKinnon nejprve nahodil kotouč na Pavelce, ten odrazil ten puk přímo před bránu a Jordan Eberle zakončoval skoro do prázdní brány. Podívejte se, MacKinnon nahodil a Eberle už měl jednoduchou práci. Takže bohužel Kanada se opět dostala do dvougólového vedení. My jsme měli velkou šanci, kdy Martin Erat se zkoušel ještě co vymyslet, ale nepovedlo se, no a pak udeřila Kanada a Cody Eakin touhletou přesnou silou překonal opět Ondru Pavelce a Kanada vedla už o 3 góly. Musíme přiznat, že od druhé třetiny, od poloviny druhé třetiny Kanada získala ve hře výrazně navrch. My jsme za tu druhou třetinu vystřelili snad 3x, 4x, Kanada možná 15x, opravdu ten tlak tam byl jednoznačný. A našim hráčům už jakoby začaly docházet síly a nedokázali jsme tomu obrovskému tlaku, který mu se dokázali zdorovat, dejme tomu první půlku zápasu, tak jsme se to začalo lámat trošku ve prospěch Kanady. Tady byla chyba naší obrany těsně před koncem druhé třetiny. Taylor Hall nahrál Vlasikovi a Vlasič zvýšil na 7-3 na konci druhé třetiny. A Taylor Hall opravdu ukázal, že je mužem tohoto zápasu. Byl to jeho, jestli nevím, jenom čtvrtý bod v tomhle utkání. Přihrávka a Marc-André Vlasič zakončil krásnou střelu. A zase Ondra Faveles předvedl trošku slabší výkon nebo zákrok. No a dostali jsme opět gól do šaty. Tady byla třetí třetina, tady zase Taylor Hall, podívejte se, jak se dostala až k bráně a Pavel naštěstí tenkrát zasáhl. Taylor Hall opravdu vládl na hřišti. My jsme tady zahrozili krásně až na konci třetí třetiny. Tady Dominik Simon, náš nejmladší hráč v týmu, se prosadil, snížil na 4-7 a dal našemu týmu, alespoň našim fandům, nějaký důvod k radosti na konci tohoto utkání a ukázal, že se tady s tím hráčem musí počítat do budoucna. Přece jenom ta naše čtvrtá lajna. Stejně jako na reálném mistrovství se to opravdu překvapila, si myslím. Zaťovič, Simon opravdu hráli výtečně. No a Simon teď opravdu ukázal důraz před brankou a na podruhý překonal brankáře Mikea Smise. Takže nám zbývalo dokonce 3,5 minuty a podívejte se, Dominik Simon přišla jeho chvíli podruhý. Dal druhý gol za sebou a snížil na 5-7. A před námi se otevírala teoretická, ale velmi teoretická naděje na vyrovnání. Přece jenom 2 góly během 3,5 minut. To se v hokeji ještě dá dát, párkrát se mi to povedlo, ale většinou jsem nehrál teda proti takhle silný Kanadě, takže každopádně snažil jsem se z těch situací využít maximum. Měli jsme několik šancí, tady Martin Erat vystřelil, pak tam byla ještě šance, ano, tady Vladimír Sobotka se dostal do úniku, ale bohužel nedokázal tu akci proměnit. Pak jsme bohužel hráli oslabení, no a Taylor Hall, podívejte se, já už jsem ho ani nestíhal, už jsem to nechal na brankářovi a Taylor Hall dal svůj 5. bod v tomhle utkání a pečetil konečný výsledek tohohle utkání na 8-5 pro Kanadu, takže Kanada opravdu i na tomhle mým turnaji v NHL 15 ukázala, že je týmem, který je u úroveň vejš než všechny ostatní soupeři. Nás porazili dvakrát 4-0 a 8-5 a tady už můžete vidět konec utkání. Myslím si, že jsme první půlku zápasu nehráli špatně, drželi jsme docela dlouho s Kanadou krok, ale bohužel pak ve výsledku se ukázala přece jenom zkušenosti hráčů, jsou to hráči, jsou to hvězdy svých týmů, jsou to de facto 4 první liney, když tak řeknu, v týmu Kanady. My jsme ale samozřejmě se nevzdávali, Dominik Simon skvěle měl odehraný konec utkání, no ale Kanada si myslím, že zaslouženě tenhle turnaj vyhrála, my jsme získali stříbrnou medaili. Bohužel hra o bronz tady nebyla, takže se můžeme domýšlet, kdo získal bronz. No a tady vidíte kapitána Sidneyho Crosbyho, který přebírá cenu a pomyslnou zlatou medaili a pohár našeho mezinárodní turnaje, myslím, že se ta. Díky moc, že jste tenhle turnaj sledovali. Dejte mi do komentářů vidět, jak se vám turnaj líbil. Mě to trošinku přikazila ta moje nemoc. Musel jsem nakonec tedy konec tohoto turnaje dělat sestřihy, ale podle vašich reakcí soudě se vám ty sestřihy líbily třeba i víc než celý zápas, že jste to měli kondenzovaný v menším čase. Teď vám ukážu ještě ty statistiky, takže vidíte náš tým, jeho produktivitu. Takže nejproduktivnějším hráčem našeho týmu byl Voráček, Jágr, pak Sobotka a tak dále. Dominik Simon 7 bodů, opravdu ten mě překvapil i na tomhle turnaji. Takže to byl náš tým, ukážu vám Slovensko, který vypadlo, jak jsme tady říkali, v osmi finále s Francií překvapivě. Tady Vědenský 10 bodů, ten hrál velice, velice dobře po tom, co jsme ho dali do první liney ke Káborikovi a Kopeckému. No a celý turnaj, podívejte se, tam vládla Kanada, Tyler Seguin 18 bodů, Claude Giroux 17, Sidney Crosby 15 bodů.
Je to trošku podobné jako ve skutečnosti. Tam myslím, že Seguin měl nejvíc bodů. Je to opravdu Kanada i na tomhle našem turnaji vládla. A je to možná tím, že jsem ty sestavy se snažil udělat hodně podobně na začátku tohle turnaje. Tak možná proto ten simulační engine to i podobně takhle udělal. Teď vám ukážu ještě počet nastřílených gólů. Tak nejvíc nastřílela Kanada. Ve skutečnosti měli 64, tady 56. A nejméně gólů nastřílelo Rakousko, jenom 8. Průměr gól na zápas. Takže Kanada byla nejproduktivnější tým. Nejméně gólů obdrželo Finsko jenom, pak Rusko, Kanada. Nejvíc naopak Francie, Bělorusko. My jsme ku podivu pátý, jsme dostali dost gólů. Je fakt, že ty první zápasy byly docela divoký, než jsem se trošku nazvykl na tu nejtěžší obtížnost. Přesilové hry šly nejlépe Čechům a Slovákům. Tady bylo hodně vidět asi, jak jsem to hrál, že počítač to neumí využívat tak jako lidský hráč. A hra v oslabení... Hra v oslabení... tam jsme na tom byli nejhůř, si dobře vidím, ano. My a Slováci. Takže tohle byly statistiky našeho turnaje. Ještě jednou díky moc za pozornost. Já vám ukážu, ještě jak můžu ukázat ten strom toho playoff, ať vidíte. A nechte mi v komentáři vidět, jak se vám turnaj líbil. No a od zítřka už začnu zase ty klasické série. To znamená Hull Stars, sezóna New Jersey Devils, Chucka Norrise B.A. Pro, už na to se moc těším, už mi docela chybí. Samozřejmě Pavel Nedvěd a chci rozjet samozřejmě BGM série v NHL 15. Mám pro vás taky brzo už vyhlášení vašeho typovačky. No a rozjedu taky nějakou sezónu ve FIFA 15. Takže díky moc za pozornost, mějte se a čau.